Hezký den, milí diváci, vítejte u televizních obrazovek a sledování zpráv z našeho města a blízkého okolí. Rekonstrukce zámku, která právě začíná, je právem označována za největší stavbu realizovanou městem Ostrov. 20. dubna bylo předáno staveniště ostrovské firmě, která také vypracovala projekt a nakonec vyhrála výběrové řízení. Tato stavba jako celek je rozdělená do 4 etap. První etapa se nazývá Silbestráse, druhá etapa se nazývá Historický ostrov 3, třetí etapa je vlastně přestavba zámku na městský úřad nebo pracovně nazvaný ABCD. A čtvrtá etapa je vlastně atrium, to je hlavní budova a zastřešení a využití toho prostoru, toho atria. Takhle je rozdělen zámek a stavba jako celek. První etapa, na kterou byl získán dotační titul, se týká křídel kolem Raštatského náměstí. Vybudováno zde bude sociální zázemí, dvě výstavní místnosti a propojovací části spojující přízemí a podkroví. S dokončením této etapy se počítá do 30. dubna 2013. Plynule by měla navázat etapa druhá, ve které budou vybudovány jednotlivé kanceláře a také proběhnou dokončovací práce v suterénu. Třetí etapa je vlastní stavba zámku, to je vlastně celá ta budova, kde budou všechny kanceláře a vedení úřadu. A čtvrtá etapa je dvorana, to je to atrium, kde vlastně z dotačního titulu máme část peněz, který dostaneme. To bude sloužit jako podatelna, infocentrum, výstavní prostor, bude tam malá kavárna, takový prostor na občerstvení. Protože se zámek nachází v památkové zóně a je chráněnou památkou, úzce se spolupracuje s památkáři a archeology, kteří byli přítomni i u předání stavby. Částečný archeologický průzkum byl proveden s předstihem již před lety. Samozřejmě, jak se dostaneme do podzemí a prostor pod podlahou, tak musíme samozřejmě pozvat archeology a udělat další průzkum, který nám ukládá se podmínky památkového ústavu. Jak již bylo řečeno, díky rozlehlým prostorám zámku se podaří sestěhovat všechna tři detašovaná pracoviště městského úřadu pod jednu střechu. Přesný počet kanceláří zůstává prozatím i nadále otevřen. Samotnému zahájení výstavby předcházely komplikace, které jsou veřejnosti známé. I přesto jsou ale jasně dány některé termíny, které budou muset být dodrženy. Zpoždění je zhruba 4 až 5 měsíců, takže trošku nám to narušilo. Pro nás je podstatný ty dvě etapy, ty dotační, to znamená Silbestráse a dvorana, kde jsou dotace, které musí být vlastně do toho určitého termínu dokončeny. O ten termín řeknu, je to zhruba polovina roku 2013. Tyhle ty dva termíny budeme muset dodržet aspoň za nějakých podmínek, možná nějaký minimální prodloužení. Celková rekonstrukce přijde na 156 milionů. Bez povšimnutí nemůže zůstat ani finální podoba nového úřadu. Před rokem jsme předali do užívání městské knihovny Palác princů, který vlastně navazuje na zámecký areál, čili barevnost bude zachována v tom stylu, co máme teďka už postavený Palác princů. Jak jsme vám již říkali, Brigádnická ulice prošla několika změnami. Od května tady budou pokračovat další práce, tentokrát na obnově odpočinkové zóny. Vybudováno tady bylo 20 nových parkovacích míst, které teď řidičům ulehčují parkování. Zvykat si tady museli i na obrácený směr jízdy, který je do této jednosměrky z Masarykovy ulice. V loňském roce zde proběhlo rozšíření parkoviště z jednosměrní provozu, oprava komunikace a v letošním roce se tato akce dodělá tím, že tady bude vytvořeno zázemí pro děti. Tím chce město částečně vyhovět obyvatelům této ulice, kteří před časem sepsali petici kvůli zachování travnaté plochy a obnovení zastaralých herních prvků. V letošním roce budou upraveny tady vnitřní prostory, to znamená tento vnitroblok Brigádnické ulici. To, co jsme už loni slíbili, že v letošním roce se dodělá. Mělo by to být hotový během měsíce, to znamená do konce června. Renovací hřiště a zeleně bude provádět firma Marius Pedersen a celková cena by se měla pohybovat kolem 200 tisíc korun. V podstatě my máme ode dneška měsíc na to, abychom zrealizovali celé to dětské hřiště pod tu odpočinkovou zónu podle projektu. V těchto dnech začnou zemní práce a budou se demontovat staré hrací prvky, které se postupně nahradí novými. Obsahem vlastně celý zóny bude vybudování nového pískoviště, včetně oplocení, houpačky, lavičky, skluzavka. Nebudou tu chybět ani nové sušáky na prádlo a odpadkové koše vhodné i pro pejskaře. Nakonec dojde k terénním úpravám a výsadbě nových keřů a stromů. Klášterní slavnosti, které jsou letos naplánovány na víkend od 4. do 6. května, odstartují s čtvrtým rokem turistickou sezónu v Ostrově. Nově letos budou doplněny o zajímavý hudební festival.
Zahájení hudebního festivalu se koná v pátek 4. května v 18 hodin v sále Domu kultury. Vystoupí zde orchestr základní umělecké školy Ad Libitum spolu s orchestrem z Prahy. V sobotu 5. května bude pokračovat festival na Mírovém náměstí. Připraveno je hned několik vystoupení a v 17 hodin se program přesune do sálu Domu kultury, kde bude vyhlášena cena děl, která je udělována lidem, kteří pomáhají ostatním. V neděli 6. května bude o zábavu postaráno v klášterním areálu. Pro děti jsou připraveny pohádky, zaskákat si budou moci na nafukovacích atrakcích nebo se povozit na historickém kolotoči. I zde budou samozřejmostí hudební vystoupení a také stánky s občerstvením a řemeslnými výrobky. Již jsme vás informovali o tom, že bude probíhat tolik potřebná digitalizace velkého kina v Domu kultury. Státní fond České republiky na tento projekt poskytne dotaci ve výši 550 tisíc korun a necelé 3 miliony korun pak půjdou z rozpočtu města. Digitalizace je rozdělena do dvou etap, kdy v první etapě bude zprovozněna nová 2D technologie, a to do konce letošního roku. V druhé etapě by se mělo pokračovat tentokrát 3D technologií. Už nyní je znám vítěz této veřejné zakázky, který vyhrál nabídkovou cenou necelé 3 miliony 400 tisíc korun. Koncem dubna obdrželi občané našeho města do svých schránek slibovaný kulturní kalendář, ve kterém jsou uvedeny všechny plánované významné akce až do konce letošního roku. Měsíc po měsíci jsou tu uvedena data koncertů, výstav, ale také farmářských trhů a spousta dalších akcí. Pokud zrovna k vám kalendář nedorazil, máme pro vás dobrou zprávu. Vyzvednout si ho můžete v informačním centru Domu kultury. Ve čtvrtek 26. dubna se konala v ekocentru přednáška městské policie pro děti na téma dopravní výchova a jak se má chovat cyklista na silnici. Nakonec si vyzkoušeli i praktické dovednosti v jízdě na kole nebo na koloběžce po dětském dopravním hřišti, které připravili pracovníci Městského domu dětí a mládeže Ostrov. Po neúspěšném prvním kole výběrového řízení na ředitele Domu kultury, ze kterého nevzešel žádný vítěz, bylo vyhlášeno kolo další. Do toho se přihlásilo celkem 10 zájemců a již nyní je znám vítěz. Novou ředitelkou Domu kultury se stala Romana Parmová, která doposud pracovala na odboru kultury na Kinčperské radnici. Reportáž, kde vám novou ředitelku i spolu s jejími plány představíme, chystáme na příští týden. V letošním roce požádalo město Ostrov Státní fond dopravní infrastruktury o příspěvek na druhou část ronda v úseku od kruhového objezdu v ulici Dukelských hrdinů až k vlakovému nádraží. Napojit by se tak měla tato cyklostezka s prvním úsekem, který byl vybudován v loňském roce za přispění Evropské unie a vede od bývalé prodejny Albert k hlavní ulici. Pokud se podaří získat potřebné peníze, druhá část ronda by mohla být hotová do konce letošního roku a náklady by se měly pohybovat kolem 150 tisíc korun. Olympiáda ostrovských škol se pomalu blíží. Jednou z posledních soutěží pro druhý stupeň byla atletická soutěž Ostrovská minitretra. Ve čtvrtek 26. dubna proběhla na hřišti základní školy Májová Ostrovská minitretra. Atletické závody určené pro žáky druhého stupně. Letošního ročníku se zúčastnili všechny tři ostrovské základní školy, nedorazilo pouze gymnázium. Závodilo se ve dvou věkových kategoriích, 6. až 7. třídy, 8. až 9. třídy, zvlášť dívky a chlapci. Jako první se běžely štafety 4x60 metrů ve všech kategoriích. Poté již následovaly individuální disciplíny. Každý žák se mohl zúčastnit pouze jedné disciplíny a štafety. Soutěžilo se v běhu na 60 metrů, ve skoku dalekém a vysokém. Mladší žáci házeli kriketákem, starší vrhali koulí. Mladší děvčata běhala 600 metrů, starší 800 metrů, mladší chlapci 1000 metrů a starší 1500 metrů. Souboje byly velmi vyrovnané. Nakonec se z vítězství radovala pořádající základní škola Májová a obhájila tak prvenství z loňského roku. Na druhém místě se umístila základní škola Masarykova, na třetím základní škola J.V. Myslbeka. Nyní čekají na žáky druhého stupně další atletické závody, pohár rozhlasu, kterých se zúčastní všechny základní školy Karlovarského kraje. Lázně Jáchymov slaví stoleté výročí lázeňského hotelu Radium Palace. Každý měsíc od března do prosince letošního roku si můžete zasoutěžit a vyhrát tak například romantickou koupel pro dva sláhví sektu a večeří při svíčkách. Více informací se dozvíte na internetových stránkách lázní. Kostele zvěstování Panny Marie se uskuteční v pátek 4. května od 17 hodin koncert pěveckého sboru Ostrovského gymnázia.
Na půdu staré radnice jste zváni v pátek 4. května od 17 hodin na výstavu historické krušnohorské krajky. K vidění to bude až do 31. května. Městský dům dětí a mládeže Ostrov vás zve od 6. května do 17. června na dětskou letní scénu. Na každé nedělní odpoledne je připraveno hudební nebo taneční vystoupení. Více informací se dozvíte v Domě dětí v pracovní dny od 8 do 18 hodin. Ani dnes nemůže chybět Andrea Kávová a její policejní zpravodajství. Dobrý den, milí diváci. Vítám vás při sledování dalšího dílu našeho policejního zpravodajství. Pojďme se nyní společně podívat na několik hledaných osob v Karlovarském kraji. Jako první uvidíte na svých televizních obrazovkách fotografii cizince Vasila Voškovce. Vasil Vasiljovič Voškovec se narodil 17. září 1967 a trvale je hlášen na adrese Ukrajina, Zakarpatská oblast, Chudský okres, město Veliatino 158. Co se týče popisu, je Vasil Voškovec hubené asi 170 až 185 cm vysoké postavy, má krátké rovné vlasy, zatím nezjištěné barvy, obloukovité husté obočí a širokou kulatou bradu. Co se týče fotografie, kterou vidíte, je velice nekvalitní. Na jmenovaného byl vydán okresním státním zastupitelstvím Sokolově předchozí souhlas se zadržením osoby podezřelé ve věci přečinu zanedbání povinné výživy. Dalším celostátně hledaným je Karel Udržal. Karel Udržal se narodil 1. 7. 1967 a hlášen je na adrese Habartov Vítězná 558. Karel Udržal je asi 180 až 185 cm vysoké střední postavy, má hnědé oči a hnědé rovné krátké vlasy. Někdy nosí také knír. Na Karla Udržala byl vydán okresním soudem v Sokolově příkaz k dodání do výkonu trestu odnětí svobody pro trestný čin zanedbání povinné výživy. Toho se dopustil tím, že nikde na území České republiky nepřispívá na výživu svých nezletilých dětí. Společně se podíváme na bližší popis muže na fotografii, kterým je Jiří Košina. Jiří Košina se narodil 25. dubna 1955 a hlášen je bytem Nové sedlo Loučky u Porcelánky 76. Jiří Košina je asi 185 cm vysoké střední postavy, má modré oči, hnědé rovné krátké vlasy a nosí plnovous. Na Jiřího Košinu vydal okresní soud v Chomutově příkaz k zatčení pro trestný čin krádeže a také pro trestný čin zanedbání povinné výživy. Po vydání trestního příkazu se tento příkaz nepodařilo obviněnému opakovaně doručit pro jeho neznámý pobyt a proto existuje obava, že se obviněný skrývá a trestnímu stíhání se tak vyhýbá. Karlovarští policisté také stále pátrají po Margitě Slepčíkové. Margita Slepčíková se narodila 27. května 1971 a hlášena je na adrese Královské Poříčí, ulice Lázeňská 114. Margita Slepčíková je 158 až 162 cm vysoké postavy, má středně dlouhé černé vlnité vlasy, hnědé uší oči a obloukovité obočí. Najmenovanou byl vydán okresním soudem Sokolově příkaz k zatčení ve věci trestného činu úvěrového podvodu. Toho se měla dopustit 4. ledna 2008 v Sokolově na Starém náměstí, když uzavřela se společností Home Credit úvěrovou smlouvu na nákup televizoru a do smlouvy přitom uvedla nepravdivé údaje o svém zaměstnavateli. Toto je, milí diváci, ode mne pro dnešek vše. Já vám velice děkuji za pozornost a jako vždy vás požádám, pokud byste věděli něco bližšího k dnešním hledaným osobám, prosím neváhejte a zavolejte na linku 158. Společně se opět uvidíme příští týden. Na viděnou. Jako vždy ani dnes nebudou chybět pravidelné informace z městského úřadu v okénku z radnice. Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u 1. květnového okénka z radnice. Každoročně je Ministerstvem kultury České republiky vypisován dotační titul na obnovu městských památkových rezervací a městských památkových zón. Z tohoto programu město Ostrov úspěšně čerpá státní dotace na obnovu nemovitých kulturních památek, které stojí na území městské památkové zóny. Příspěvky poskytované v programu jsou přísně účelové, mohou být použity jen na úhradu prací zabezpečujících uchování souhrnné památkové hodnoty kulturní památky,
nikoli na modernizace a jiné úpravy investiční povahy. V letošním roce město Ostrov z programu žádá o finanční podporu na restaurování fresek v kněžišti kostela svatého Jakuba Většího, který se nachází na ostrovském hřbitově. Restaurátorská firma, která zvítězila ve výběrovém řízení, tyto práce zrealizuje za 652 tisíc korun. Město Ostrov může obdržet dotaci ve výši až 613 tisíc korun. Veškeré práce musí být hotovy do konce tohoto roku. Dnem 26. června končí platnost zápisů dětí do 15 let věku v cestovních dokladech rodičů nebo jiných oprávněných osob. V případě zahraničních cest s dětmi po tomto datu je nutno nechat dětem vyhotovit cestovní doklad, který stojí 100 korun a je platný po celém světě. Platnost cestovního pasu je 5 let. Další možnou alternativou je dítěti nechat vyhotovit občanský průkaz, který mohou mít od ledna děti stejně jako cestovní pas už od narození. Platnost občanského průkazu dětí je také 5 let a vystavení průkazu stojí 50 korun. S občanským průkazem mohou děti cestovat jen po zemích Evropské unie. Osoby od 15 let věku již musí mít občanský průkaz nebo cestovní pas. Cestovní pas je zpoplatněn částkou 600 korun a má platnost 10 let jako u dospělých. Občanský průkaz 15-letým se vydává zdarma s platností také 10 let. Vyhotovení všech těchto průkazů trvá 2 až 3 týdny a proto je třeba žádat včas před případnou cestou. Žádosti přijímají pracovnice odboru každý pracovní den a po celou pracovní dobu. Město Ostrov se na počátku tohoto roku rozhodlo provádět těžbu a odbyt dříví z městských lesů ve vlastní režii. Důvodem je předpoklad efektivnějšího zpeněžení dřevní hmoty a tudíž lepšího hospodářského výsledku na úseku správy městských lesů, než bylo doposud. Pro účely drobného prodeje palivového dříví byly vybrány prostory bývalého skladu Matony. Zde si budou moci zájemci okoupit dřeva od konce května tohoto roku každý čtvrtek od 8 do 15 hodin palivové dříví koupit. Je nutné upozornit, že předpokládaný roční objem paliva je limitovaný a tudíž je nutné dřevo předem objednat. Odvoz dřeva bude v režii kupujícího, a to v jakémkoliv množství až do vyčerpání zásob. Na manipulačním skladě si budou moci kupující dřevo i nařezat na potřebné délky. Palivové dřevo v množství minimálně 10 prostorových metrů bude možné si po dohodě odvést i přímo z odvozního místa v lese. Ceník dřeva i telefonní číslo pro objednávky jsou zveřejněny v kabelové televizi, na internetových stránkách města a v ostrovském měsíčníku. Děkuji za pozornost, to je pro dnešek vše a nashledanou. Tímto naše zprávy končí a já mám pro vás samozřejmě pozvánku na příští týden. Na čtvrtek 10. května pro vás připravujeme aktuální zprávy z Ostrova a jeho okolí a pořad Pod lupou. Tímto se s vámi loučím a přeji vám mnoho krásných jarních dnů. Na viděnou.